Přáteličkové, já se koukám, kdo to tady na mě pokřikuje a máme tady krásného kocourka, náramného, milovaného chlapečka, krastička srdíčkového a krastiček je kocourek, který on vidí teďka naproti, že jsou kočičky, hlásí se o pozornost, byl sražený automobilem, dokrmován je jícnovou sondou a já jsem zjistila, že je možné, že něco malinko z mističky zmizelo, bylo by to moc fajn, ale on se teprve probouzí jakoby do normálního života. On jak dostal náraz na hlavičku, tak byl otřesený. Byť by neměl zlomenou čelist, tak měl úplně od krve hlavičku. Z očí mu tekla krev, z jednoho oka výrazně, z nosánku, z tlamičky, když jsme ho přijímali do útulku. A vlastně těkala mu očka, měl nesouměrné zorničky a bylo zřejmé, že určitě vlastně utrpěl nějaký šok, já nevím co všechno, a že se bude muset dát do pořádku. Jícnová sonda mu byla aplikována, protože už trvalo dlouho to nepapání a uvidíme, co nám přinese čas. On teďka, jak vidí ty zvířátka naproti, já si myslím, že on jakoby dostává takový jako komunikační schopnost zase, že jsme se posunuli o kousíček. Krevní zkouška i opakovaná byla v pořádku. Já pořád vidím jednu zorničku velkou, jednu menší, jo? Jedno očičko větší, druhé menší. Tam byly i krevní otoky v těch očkách a uvidíme, přátelé, nechci nic zakřiknout, ale krevní zkoušky dopadly dobře a uvidíme, co se bude dít a doufejme, že krastík naváže kontakt a že to v podstatě bude s chlapečkem dobrý, protože on je úžasný chlapík, úžasný klučík. Tak se mějte parádně. Děkujeme. Naschledanou. Ozveme se zase.